No poď ty. No, Na to já jsem to jednou... Já jo, ty vole, já se celkem stydím Ale dneska. vůbec, Vážená. kámo, vůbec. Ide. Sleduju TV shows, protože mě vemou. Zpětě vzpomínkám, ve který sleduju s tebou. Všechno je najednou, jak draci nade mnou. Měla by si tady být a na trůn zasednout. Jestli co děláš, krále, tak ty máš a trůn byl od začátku tvůj. Takže tak, kámo. Čo ti šive, toto bolo mega. Toto bolo úplne, počkaj, musím ti zatleskať. Akože kámo, toto bolo mega. Toto, nečakal som, akože čakal som všeličo, ale toto som fakt nečakal, ty kokos. Děkuji. A mne hovorí, že má dobrý hlas, kámo, hen to je úplne, že jak by som to povedal? No na hen to zbalíš každú. Na hen ten hlas. No. Vidím, že máš skúsenosti. Aj máš nějaké vlastné songy? Jo, mám, já normálně jako dělám hudbu. Aj máš Spotify? Na Spotify. Jo. Oh yes.